Takže čau, zdravím vás. Dneska si uděláme lososa, jo? Protože nejen týden maso, mám půst. Takže lososa, salátek a rejži k tomu. Rejže se mi vaří už v hrnci na rejži, takže jdeme na to. Zapneme si pánvičku. Lososa jenom takhle trošku oleje, protože losos je masný sám o sobě. Takže jenom takhle. On se pak rychleji začne potit. Jo. Zeleninku mám umytou. Mám tady papriku, rajče, mrkev, cibulku, okurku a čekanku. Tady mám pitíčko a tady se mi vaří rejže, jo? Tak, čekáme na pánev, až se rozpálí. Tady to je recept na 15 minut, ani ne. Ryba se bude dělat tak 5 minut, rejže už se mi dělá tak 10 minut. A salát, rychlovečka, 5 minut. Jo? Co tady zatím připravím, tu zeleninku? Pánvička už je rozpálená. Kůží dolů. Tak. Uděláme salátek hezky, rajčátka na půl. Čau. Cibulku. Papriku. Je to hezky barevný. Okurku. Jo. Mrkvička, mám rád hodně mrkev. Salát, čekanku, tam jenom tak rozdrobím. Tak. Ještě můžeme dát trošku takhle zelenýho. A zase olivový olej.
česnekový, extra panenský, super záležitost a citronovou šťávu. Promícháme. Nádhera. Ta zeleninka, to je úplně vynikající. To je na to záběr. Vidíte tam papričku, čekanku, salátek, okurku, cibulku. Je to zdravý. Loso se nám dělá hezky. Stlumíme trošku a můžeme obrátit na stranu. Mezitím si tady sklidíme. Nemáme rádi bordel. Takže umyjeme nádobí, vidíte, že máme teď čas. Rýži máme hotovou. Rýži, záběr na rýži. Jako já už moc bílou rýži nejím tolik, ale dneska mám na ní chuť. Tady to je, jaká to je, jasmínová, no, basmati. Basmati. Tady to je jasmínová. To je taková lepkavější. Tak. Co máme ještě rádi, když si dáme špetku másla do rýže. Je to dobrý. Takhle. Zamíchám. Točíme na další stranu. Šitá hezkou barvičku. Yes.
Vem si stůl. Tam také kopečky do ryby. Tak to nějak vypadá. Umíš. Tak. On to víme trošku, jo. Osos už je hotovej. Salátek hotovej, rejžička hotová. Budeme servírovat. Kolik tam máme času? 12 minut. Zeleninka musí být. Bez zeleniny to nejde. Tak. Máme hotovo. Vidíte to? Salátek. Lososek. A rejžička. Mějte se krásně, uvidíme se zítra. Čau.